Kapitán českého týmu Tomáš Plekanec je už na svém 9. mistrovství světa, v čemž vyniká mezi českými spoluhráči. Tomáši, počítám, že všechny ty mistrovství v člověku zanechají nějakou vzpomínku. Co zatím převládá z tohohle mistrovství? Tak začali jsme výborně, nikdo nám moc nevěřil, nikdo nevěděl, co od našeho týmu čekat, ale zvládli jsme začátek a převáděli jsme docela hezký hokej, tak doufám, že to budeme pokračovat. Když se ohlídnete za těma 9 mistrovstvíma, na kterými už jste byl, jsou ty vzpomínky možná i víc než potom ty koneční výsledky? To já, většinou se to odvíjí těch výsledků, takže ty úspěšnější nebo ty turné, kde jsme hráli dobré hokej a uspěli jsme, tak určitě jsou ty, na které se vzpomíná nejlíp. Na tomhle mistrovství je hodně spoluhráčů, kteří vlastně to zažívají poprvé. Překvapil vás vyloženě někdo z nich s tím, jak se vypořádává s tou svojí první zkušeností? Tak já nevím, překvapil. Kluci hrajou výborně, jsou to výborní hokejisti a nepřekvapilo mě, jak hrajou, ale zvládli to parádně a já doufám, že teď přijde ten čas, kdy já potřebujeme zabrat se a hrát dobře. V vašem případě, když se hodíte na ty mistrovství, kde jste absolvoval, bylo někdy mistrovství, kdy jste opravdu třeba nechtěl jet, ale prostě jste se kousnul a jel jste? Tak nebylo. Když zavolal trenér, nebo když prostě potřeboval, nebo chtěl, abych přijel, tak a byl jsem zdravý, tak jsem vždycky rád přijel. A já si většinou turné vždycky užívám, jsem rád, že můžu být v té kabině a o tom to je. Na vás ty trenéři váží toho, že hrajete vyrovnanou hru, prostě, že se na vás můžou spolehnout v útoku, v obraně. Je i to pro vás to, co od sebe očekáváte? Tak asi jo, vždycky jsem se snažil hrát takovou hru a učili mě to od začátku, co jsem odešel do Kanady, takže jsem rád, že se mi podařilo tak nějak to vyvážit, ten útok a obranu a hrát. Čím to, že na tomhle mistrovství se projevujete jako střelec? Tak náhoda, spíš tak nějak dojíždím ty akce nebo sbírám taky ty dorážky a hlavně kluci hrajou výborně vepředu, tam červu s pastou si to házejí, dobře napadají, vybojují spoustu puků a zase moje práce je tím puky jim dávat z naší obrané třetiny a zajišťovat to a zatím nám to funguje. Jak se vám líbí David Pastrňák z toho pohledu, jakože zkušenější hráč, že máte k ruce a z Davida vyloženě čiší to, jako ten hokej baví, jak je nadšený z té zkušenosti? Tak je vidět, že je mladý, lítá všude, má spoustu energie, jak v kabině, tak na ledě a je to super, ten mančaft to potřebuje a myslím, že David si to plní parádně zatím. Předpokládám, že on je i takový, že si nechá poradit, že opravdu od zkušenějších hráčů přijme ty rady, tak je to opravdu tak? Tak on to moc nepotřebuje, říkám, hraje výborně a myslím, všechno je to spíš daný takovou diskuzí v lajně, spíš se bavíme o tom, jak chceme hrát, není to o tom mu radit, co má on dělat, on to moc dobře ví a spíš je to o tom, aby jsme si řekli, jak chceme hrát všichni tři, aby to fungovalo na ledě. Vzpomněte si ještě, kdo byl vaším takovým mentorem, když jste začínali mistrovství světa v roce 2006-2007? Tak ne, říkám, většinou to bývá v těch lineách, když se hraje s těma klukama staršíma, který mají ty zkušenosti, tak je to o tom se jenom pobavit, komunikovat o tom, jak chceme hrát, není to moc o tom někomu radit nebo říkat, jak má co dělat. Vy jste za těch 8 předchozích mistrovství zažil vlastně jen 2 trenéry. V čem vyniká nebo v čem je jiný pan Vojtek? Tak já nevím, každý trenér je jiný, každý trenér má svoji filozofii, každý trenér mluví trošku jinak, takže zase těžko porovnávat, to bychom tady mohli hodinu sedět a porovnávat trenéry, ale každý trenér má něco a pan Vojtek má vloženě, je zkušený, má přináší takový ten klid na tu kabinu a zatím to funguje parádně. Klid Tomáši vyzařuje i z vás, a to i na ledě při všech vypětých okamžicích. Je to tak opravdu i, odehrává se to opravdu takhle i ve vás, nebo ty emoce dokážete tak skrývat? Skrývat? Ne, tak samozřejmě, když ten zápas je těsný nebo hraje se o gol, je to vyrovnaný, tak je potřeba tam tak nějak se snažit to uklidnit, neplašit zbytečně a někdy to funguje, někdy ne, no, někdy je lepší plašit. A to, ale uvidíme, zatím to funguje. Tomáši, děkuji, hodně štěstí do vašeho průběhu turnaje.